Tak, ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního videa a je to z Minecraftu, jak jste si mohli povšimnout, a je to z verze 1.6.4 a tak se tedy vyhrneme na to. Jinak, co bych jsem chtěl říct, že jsem chtěl nejdřív zkoušet ty prasata, že jsem chtěl nejdřív zkoušet ty anglické videa, že to má víc lajku a to. Ale tak jsem zkusila ty český, protože jsem Čech samozřejmě. No jinak, co o mě, je mi 13 let, jmenuji se Filip Hubený a bydlím v Dobranově u České Lípy. Tak no, takže síť jsem si nedal vůbec, takhle jsem si normálně tady prostě, takhle jsem se normálně tady prostě objevil, takhle no, a tak jdeme na to. Já si jenom vypnu Skype, tak počkejte chvilku. Tak jsem tu s vypnutým Skypem a jdeme na to. Vykopeme si nějak síť. Síť máme tady ten, bude to i v popisu videa. Ano. Vykopeme si pár dříví. Udělám si dřevěný meč, si pletu. Dřevěný meč si uděláme, zabijeme si prasata. Crafting table. Jo, jinak chtěl bych natáčet z hodně her, jak je třeba Battlefield, pak, pardon za ty lagy, ale pak bych chtěl natáčet z GTAčka, nejspíš 5. Z GTAčka 5. Z Shakea pak bude i někdy, když budu mít třeba 20 odběratelů, bude soutěž o houbičky. Malá SMS, to vám pak řeknu někdy. A z čeho bych ještě mohl natáčet? Jo, ze Slendermana zkusíme. Já nevím, jestli z čeho, ale z hodně her ještě. Ještě můžete nějakou navrhnout, kterou si mám koupit. No nic. Jsem si teďka připomněl, že chodím jen tak tady do kolečka, takže se natěžíme nějaký dříví. Takže jeden strom se zase natěžíme. Musíme trošku trvat. Jinak videa budou tak půl hodina až 50 minutový. Máme někdy crafting table, takže nechci plácat dříví. Jenom máme málo. To ale lag jako prase, pardon. Takže zase krátký střih, já si to musím něco donastavit, takže musíte chvilku počkat. Zatím. No, tak je to snad lepší. Dáme si krompáč. Jinak cíl bude postavit si nějakou pěknou vilu. Pak udělat všechny achievementy. Dostat se samozřejmě do endu. Bude snad vše, hele, uhlí. To je dobré. Tak máme FPS. No. Moc to jako není, ale stačí to. Jinak
videa budou jednou denně. A někdy i víckrát, jak se mi bude chtít. No. Ještě trošku natěžíme klobouk. Teď si dotěžíme to uhlí. Ale uhlí takhle nahoře. A divný trošku. Tak, máme dotěžíno. Máme dotěžíno, jinak crafting table si ještě udělám si nějaký tyčky. Styky, pardon. Dělám si kamenný nástroje, což je meč, krompáč, lopata a sekera. Jinak tady to je moje nejoblíbenější pořadí těch nástrojů. Vrhneme se na průzkum, kde co je. Ne, pardon, jsem small shot, teeny fart, to ne, normal, ano normal, to bude asi nejlepší. No dobře, teď se vrhneme k tamhle k sugarcaneům do pouště. Zkusili bychom, jak to, že mi nejde zrát, jo. Zkusili bychom najít nějakou vesničku. Už ní bude stačit. To je divný, tak moc ne. Se to zničí, ne? Ne. Mám. Tak. Tamhle je moře, to my nechceme. Jinak z Minecraftu budu natáčet asi nejvíc videí, co či půjde. Nevím, ale tam je nějaký bug. Budeme opravit. Pardon, zasek. Jdeme opravit bug. Jo. To je nahoře. Když si uděláme trošku. A proč se to tak buguje? Už nebuguje. Tamhle je to. Jak se tomu nedává. Sekrej, mě to vypadlo z hlavy. Prostě tam jsou velký stromy. Tak nějak, no. Já nevím, jak se to do prkínka jmenuje. Jak se tomu nadává? Zabím slepice. Jak se tomu nadává? Blbý, hodně blbý. Uj, zásek. Já musím vzpomenout. Sakra. To mě štve, že jsem to zapomněl. Ale sugarcane 4, ne? 1, 2, 3, 4. No. Divný. A tady padá na ostrov. No, není moc dobrý. To fakt není moc dobrý. Se vrátíme zpátky.
kam bychom mohli jít? To zkusíme tudy. Tudy vlastně nemůžeme. Zkusíme tudy. Pardon, co ten sek? Skáče, ne? Co tady? Pardon. A kde bychom mohli bydlet? Někde dál od spawnu. Hele. No, tady to vypadá dobře. Asi lepší nenajdeme, tady jsou kravky. Jdeme pozabíjet, pardon, mě to vždycky skáče nebo sprintuje. Já nevím proč, mě to zlobí. Jo, dobře, přidáme si pro tebe. Sakra, cípni. No, dobře. Hlavně, na čem to mám? Peaceful. Dobrý, mám to na Peaceful, proč ne, že jo, to je nejlepší. Hrát na Peaceful, asi to bude, protože jsem hrál v kreativu na jiném světě. Hned tady zombíci. No dobře, jdeme vyzabíjet. Ahoj, co tady dělá zombičátko? Co tady dělá zombičátko? To se jen tak nevidí, ne? Tady jen tak nevidí. Hej, to vidím takhle poprvé, takhle jako. Pardon za zásek zase. To musel poupravit. Creeper. Jídlo máme. Najíme se. Tak se vrhneme na tady to zombie. Cože? To je nějak moc, ne? Spawner? Spawner nebude, ale se mi zdá, že jich to je jako moc. Co? 5? Já už jsem jí zabil asi 4. Tak nějak tolik, sakra. Sakra. Zdrám. Zkusíš. Mám ti takovou. Cipni. Rychle. Tam jsou creepři, tam nemůžu. Jo. Máme hlínu, cobblestone. No mi tady něco spadne. Dobré. Dobře jsme na to vychytali. Já jsem samozřejmě ironicky. Protože tam nahoře, tam je úplně miliardy zombíků. To vidím takhle. Ne. Ale tady bychom se chvilku mohli být náš secret. On malo HP. Nebegej. No. Tady to bude. Kombinujeme si coal. Kombinujeme si coal, železo. Dáme si tu čestky, zapíšeme si souřadnice. Se mi to vadlo. No.
To je dobrý. Co to je? Pardon, já musím vypnout Minecraft, protože tady mi asi nějak zlobí shift, nebo nevím co. Musím to dělat tady to. Jo, takže chvilku strpení. Tak jsem tu. Slyším hrčet zombie. Tady to byl poslední střih. Pardon, ale dneska to bude bez zvukových efektů Minecraftu, protože musím jít na sluchátkách. Jinak, jo, to jsem chtěl si udělat pec. Hodnejsku si uděláme. Si to udělám takto. No, ok. Tak, do pece si dáme. Takto. Radši dvě. Uděláme si 2 čestky. Pokusíme se jít nahoru. Tak, souřadky si zapíšu. X minus 5. To nemyslím. Z. 193. Pardon. Dobré. Řekněme, že půjdeme nahoru. Nažerem se. Jo, mohl bych ještě udělat to takto. Můžu být ty fortnajský česky, nemůžu. Tak, myslím si, to tady bude obejkat. Ještě se natížíme nějaký to, protože potřebujeme toho fakt hodně. Ale železo, to si hned kupem 1, 2, 2 železa, 3 železa, 4 železa. Jo, je železa. A jako to malý zombičátko, to vidím poprvé, jako já jsem jako to, že jsem dal malý villagery a na to jsem dal k tomu jsem dal zombie. Oni se z toho vyklubali villagerátka, ale no, to bude stačit. Se vyšpláme nahoru. Díky. Pardon, vyšpláme se nahoru. Jsem si říkal. Slyšíme spidera. Co děláš? Jsem hodný. Jsi zlý. Můžu najít. Tady si to takhle nějakou označíme. Tak. Takže bych takhle study.
šel bych takovým studii A. Tak no. Šudrkem berem. Já na ten šudrkem mám nějaké štěstí. Se mi zdá. Houby taky berem. Na houbičkovou farmu se hodí. Bojíme se. Jinak, kolik dílů to asi bude z toho, z té série, tak já si to typuju tak napade. Může být i víc, může být i méně. Už mám na polívku. Tady si vykopeme jeden stromeček malej. Tak si vykopeme 2. To už se vždycky hodí. Nebo vykopeme si 20 neopracovaného. No. Přesně to vyšlo. No. Prasata. Asi to zabijíme. Slepice taky. Cípej prase, kde jsi? Šměcký prase. Další bůk. Neboj se, objevují nějaký čas. Pardon. Jo, teďka nahrávám. No. Ale nalezli jsme džungli. Jo, džungle se to jmenuje, no konečně. Prostě jak toho nesvezeš sám. A víc ti to říkat nebudu, ale. No, tak jsem zastup, pardon. Já jsem viděl cobblestone. Viděl jsem ho, nebo jsem to jen zdálo? Jsem to jen zdálo. Nevím, jestli se mi to jen zdálo. Jo. To. Se těším na opečený. To dává strašně málo. Jo. Takže máme kivku. Pardon. Máme kivku. Se na ní vrhneme. Nebo ne. To udělám takhle. Tady to video teďka končím. Snad se vám líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, popřípadě odkaz, ale teda popřípadě koment. Ahoj.